Na 3 desítky muzikantů a milovníků jazzu se v sobotu 7. července sešli v Tišnovské lidové škole umění na hudebním workshopu nazvaném Jazzalou, aby načerpali inspiraci pro svou tvorbu a zdokonalili se v umění hudební improvizace. Workshop je součástí série hudebních akcí, které se od května až do října konají nejen v Tišnově, ale také v Brně a v Břeclavi. Máme to štěstí, že tady máme nejenom Čechy, ale také Rakušáky a Američany, jako lektory vlastně. A to vlastně jakým způsobem nějakým ospravedlňuje tady ten celý projekt Jazzalou, který vlastně je o dialogu mezi národy pomocí hudby a vlastně předávání zkušeností. A ti dva Američané, kteří tady jsou, tak jeden se jmenuje John DiMartino a to je pianista z New Yorku a druhý se jmenuje Pete McGuinness, což je trombonista a zpěvák z New Yorku a jsou to špičkoví muzikanti, kteří dokonce mají nominace na Grammy za svou práci, jeden dokonce 2. V první části 3hodinového workshopu vyvolávali lektoři jednotlivé hudebníky z publika a v rámci společné hry zjišťovali jejich úroveň. Následně pak byli účastníci rozděleni do menších kapel, aby s nimi lektoři mohli pracovat individuálně a věnovat se jednotlivým nástrojům. Jazz vlastně je hodně o tom, že se dá hrát s kýmkoliv, kdekoliv, kdykoliv, z jakýchkoliv podmínek. Tenhle ten žánr vlastně je takto postaven, že vlastně v té své čisté podobě, když vznikal, tak vznikl takhle, vlastně, že to byla nejdřív kolektivní, potom individuální improvizace na určitá témata, taky to bude vlastně tady. Vrcholem jazzového odpoledne pak byl koncert, který se konal od 7:30 na zahrádce u Palce a kde si na jednom pódiu zahráli společně profesionální hudebníci s účastníky workshopu a ukázali tak návštěvníkům smysl celého projektu Jazzalou. V Kulturním domě v Železném si milovníci umění mohou od 7. července prohlédnout novou výstavu nazvanou Dámy české malby. Tuto výstavu připravil Klub přátel výtvarného umění v Tišnově v čele s jeho předsedou Miroslavem Pavlíkem. Nápad vznikl v lednu udělat takovou dámskou výstavu profesionálních výtvarnic. Tak jsme vybírali a toto je výsledek 6 výtvarnic. Zastoupeno je Brno, Praha, Blansko, Týn nad Vltavou. Takže takový průřez moderní malbou až včetně klasiky. Výtvarnou tvorbu z Brna na výstavě reprezentovali Jiřina Hartingerová a Milada Kolárová, které doplňuje osobitá brněnská malířka Mariana Petru. Pro výstavu se podařilo také získat výtvarnici Arnu Jurnečkovou, která žije a tvoří v Blansku. Dalšími oslovenými malířkami jsou Jaroslava Lázničková Velebová z Týna nad Vltavou a brněnská rodačka Iva Klimešová Vaňáčková, žijící v Praze. Autorky vystavených obrazů se většinou navzájem neznaly a tak tvorbu svých kolegyň zhlédli poprvé až na výstavě. Společně nemají nic to, že rádi malují a nakonec takový zajímavý komplex maleb. To jsou všechno akademické malířky, takže mají své výborné učitele a každá šla nějakou jinou cestou. Klub přátel výtvarného umění v Tišnově už chystá další výstavu, a to 12. ročník výtvarného léta v Železném, které se v Kulturním domě představí od 11. srpna. Ačkoliv je léto v plném proudu do ski areálu Klínek v Předklášteří, se minulý víkend sjeli desítky závodních lyžařů. Jejich cílem však nebyla jízda na sněhu, ale na trávě. Konal se zde světový pohár v travním lyžování, sportu, který je ve světě desítky let známý jako Grass ski. Tento víkend se tady koná světový pohár, jsou tady účastníci z 8 států, je tady zhruba 60 závodníků, 20 žen a 40 mužů a je to vlastně 2x tolik, než bylo minulý týden na druhém závodu světového poháru v Marbachu ve Švýcarsku. Travní lyžování původně vzniklo jako letní příprava zimních lyžařů a dodnes není tak populárním sportem jako klasické zimní lyžování. Areál Klínek je jedním z mála míst v Česku, kam se vyznavači tohoto sportu pravidelně sjíždí. Travní lyžování je náš rodinný sport, takže to byla taková jasná volba. Když jsem začala lyžovat v zimě, tak jsem začala lyžovat i na travních lyžích a asi mě u toho drží víceméně ten kolektiv a samozřejmě to lyžování samo o sobě je zážitek a adrenalin. Pro normální lyžaře nedá se zastavit jako zabržděním, ale musíte brzdit do protisvahu a jinak pro závodníky je to v podstatě carving, čistá jízda po hraně. Během sobotního dne proběhly 2 kola obřího slalomu. Mezi ženami první příčku obsadila Rakušanka Hirschhoferová a mezi muži zvítězil Ital Frau. Nedělní slalom pak z žen nejrychleji zajela Japonka Shintani a mezi muži si prvenství odnesl český závodník Jan Němec. Tišnovští tenisté slavili velké úspěchy.
Finále celostátního turnaje plně obsadili žáci a žákyně z Tišnovského tenisového klubu. Turnaj proběhl na domácí půdě na kurtech na Ostrovci. Klání začalo v úterý 10. července a pokračovalo až do dalšího dne. V dopoledních hodinách byly semifinále, kdy jsme tam měli 4 zástupce, což byla Kamila Prudká, Liba Čermáková a bratři Křipští. Všichni se probojovali i do finále. Je to, mám pocit, poprvé, co se vůbec v historii Tišnovského klubu v starších žácích probojovali 4 hráči z domácího klubu do finálových soubojů. Turnaje se zúčastnilo 19 starších žáků a 14 žákyň z celé České republiky. Z Tišnovského tenisového klubu závodilo 9 tenistů. Někteří z nich se účastní soutěží po celé republice a sbírají významná ocenění. Bratři Křipští jezdí pravidelně po turnajích a daří se jim výborně, bych řekl. Tento týden se vrátili z turnaje v Třebíči, kde se taky dostali oba do finále. Aby nemuseli putovat zpátky do Třebíče na finálové utkání, tak jsme je nechali hrát vlastně tuto neděli tady na těchto dvorcích, takže během 4 dnů je to jejich druhé finále tady na dvorci číslo 1 v Tišnově. Ve finálovém souboji bratrů Křivských zvítězil starší Filip. Ve starších žákyních si pohár za první místo vybojovala Kamila Prudká. Další turnaj na domácích kurtech čeká tišnovské tenisty v sobotu 14. července, kdy si zde zasoutěží dospělé kategorie mužů a žen.